Iritační na horních končetinách Hoffmannův příznak vybavíme tak, že přebrnkneme přes distální falangu a odpovědí je flexe opozice palce. Emnerův příznak, kdy z laterální strany stiskneme distální falangu a táhneme směrem distálním. Odpověď je opět flexe opozice palce. Schistérův příznak je opět iritační patologický jev na horní končetině. Vybavujeme ho tak, že ostrým předmětem dráždíme hypotenar pacienta, najedeme až pod hlavičky metakarpů a končíme pod druhým metakarpem. Patologickou odpovědí je flexe opozice palce. Patologický jev na horní končetině Marinescu-Radovič, nebo také se mu říká dlaňobradový reflex, kdy ostrým předmětem dráždíme měkké tkáně v oblasti tenaru a odpovědí je kontrakce musculus mentalis na stejné straně. Shodným reflexem je i reflex palcobradový, kdy podobně jako u Hoffmannova příznaku přebrnkneme přes distální falangu palce a odpovědí je zase záškup musculus mentalis na stejné straně. Tyto reflexy bývají pozitivní při poruše frontálního laloku. Reflex na horní končetině, který bývá pozitivní při poruše frontálního laloku, je úchopový reflex. Tady dochází k silnému reflexnímu stisku prstu terapeuta při vložení prstu do dlaně pacienta z radiální strany, pozor, oproti fyziologickému úchopovému reflexu, který je přítomen u kojenců, ale tam se vkládá prst z ulnární strany. Patologické jevy iritační na dolní končetině. Základní odpovědí je pomalá tonická dorzální flexe palce na straně léze. V případě, že je hypertonus vyjádřen do vyšší míry, tak může k tomu nastat i další odpověď, a to je extenze abdukce prstů, které říkáme fenomén vějíře. A při výrazném stupni spasticity může dojít až k fenomenu trojflexe. Fenomén Babinského patří mezi patologické jevy iritační na dolních končetinách. Vybavujeme ho tak, že dráždíme měkké tkáně na plosce nohy tím, že jedeme po malíkové hraně až pod hlavičky metatarzů, končíme u palce. Patologickou odpovědí je tonická dorzální flexe palce nebo ta přidružená odpověď extenze abdukce prstů nebo až trojflexe. Základní patologický jev iritační je Vítkův sumační fenomén, který v literatuře bohužel není už udáván, ale detekuje i jemné poruchy v centrálním nervovém systému, ještě když Babinský je negativní. Vybavujeme ho iritací měkkých tkání v oblasti prvního metatarzu. Takto. A odpovědí je tedy tonická dorzální flexe palce. Patologický jev iritační podle Čedoka dráždíme kůži za zevním kotníkem ve směru proximodistálním a odpovědí patologickou je
tonická dorzální flexe palce jako základ, může tam být přidruženo extenze abdukce prstů nebo při výrazné spasticitě až trojflexe. Oppenheim, patologický jev iritační na dolní končetině, dráždíme silným stiskem kůži na hraně tibie, jedeme proximodistálně až ke kotníku a opět patologicky je tam tonická dorzální flexe palce, extenze abdukce prstů a nebo až trojflexe nohy. Patologický jev iritační na dolních končetině podle Šefra. Silně stiskneme Achillovu šlachu a opět odpověď je tonická dorzální flexe palce, nebo může být až s extenzí abdukcí prstů, a nebo může být až s fenomenem trojflexe. Iritační podle Gordona. Silně stiskneme triceps surae a opět odpovědí je tonická dorzální flexe palce nebo přidruženě extenze abdukce prstů nebo až fenomen trojflexe. Patologický příznak u spasticity, který se jmenuje buď v literatuře permanentní babinský, anebo Sicardův příznak, je, že palec na straně léze zůstává v trvalé dorzální flexi, protože je ve spasticitě a i potom ve zkrácení v kontraktuře musculus extensor hallucis longus. Takže pyramidové jevy iritační s flexní odpovědí na dolních končetinách podle Rossolima je poklep pod hlavičky metatarzů a odpověď je flexe prstců. Patologický jev s flexiní odpovědí je Žukovský Kornilov, poklep je do středu planty. Patologická odpověď flexe prstců. Je to identický poklep jako u medioplantárního reflexu, ale tam byla fyziologická odpověď. Reflex na dolních končetinách iritační s flexní odpovědí podle Mendeleho a Bechtereva je poklep do úrovně os cuboideum. A odpověď je opět flexe prstců. Tento reflex bývá pozitivní, zejména při míšních lézích.